Dobrý den nebo večer, vážení přátelé. Setkáváme se znovu nad událostmi třetího dne zápasu Roberta Cveka s Danielem Šormem. Vzhledem k tomu, že dnes nebylo na programu ani jedno utkání ve vážném tempu, hrály se jenom partie s rychleným hracím tempem, tak nás čeká poměrně hodně partií a budu sebou muset dost hodit, aby to mělo rozumný rozměr. V každém případě sobota byla ve znamení velmi brutálního nástupu Roberta Cveka, kterému se podařilo vyhrát 3 rapidové partie a 3 bleskové partie. Daniel Šorm dokázal kontrolovat jenom v jednom rapidu a je vidno, že teda speciálně v těch zrychlených šachách se prosazuje Robertova rutina hráčská, protože má určitě rychlejší a jistější ruku v oboru výběru plánu a v manévrování, což jsou v podstatě partie všechny, které se v tom zápase hrají, protože tady nedochází zatím k žádnému výraznému teoretickému souboji v nějakých taktických variantách. A to je prostředí, které Robertovi rozhodně vyhovuje. Tak se podíváme hned na úvodní rapidovou partii, která je rozhodně velice pohnutá. Bílé figury vedl Daniel Šorm a hrála se taková zvláštní výstavba. Mně není úplně sympatická, zvláště v té souvislosti, že bílí hned mění na D5, ale hrát se to tak dá. Není to nic ambiciozního z pohledu bílého, ale on má nějakou strategickou ideu a může být, že se to dá aplikovat i na velmistrovské úrovni. Toto jsou zatím všechno takové normální přirozené výměnové tahy. Kritické místo přichází asi teď. Pokud je 5, záměr bílého je celkem zřetelný, on mění zahrát F4 a toho koně na tom E5 držet. Já si nemyslím, že je úplně optimální na tom E5 měnit, ale znovu nechci se pánům do teorie zahání příliš montovat, takže nebudu opravovat. Partii se stalo kůň D7, F4, to je myslím novinka, a kůň E4. Ani s tahem kůň E4 nejsem tak úplně kamarád, ale ta pozice zase vyjadřuje určité problémy toho černého, protože on si musí nějakým způsobem zařídit účinnou obranu na královském křídle. Tam jsou namířeny ty bílé figury v celkem velkém počtu. Mám pocit, že bílý teďka možná tu svou hru uspěchal. Mně by se tu líbily tahy typu dáma G4 nebo dáma E2. Dan šel přímo F5. A po střelec G5, což je jedna z možných protiher, SC5 je možná dost podobné, vyměnil na E4 a pokryl si pěšce E3. Ta střelec H6 je poněkud tajuplný, ale je taky pravda, že ten černý určitý problém s tím pochodujícím pěšcovým duem bílého má. E6 je zde v pořádku. Já tady tak naznačím, co by se stalo, kdyby ten černý na E6 vzal. Bílý plánuje pokračovat F6. Když AD1 pravděpodobně vloží a po dáma 8 zahraje dáma G4 a ten jeho tlak je poměrně značný. Hlavně je trošičku problém vykrývat třeba i pole F7 před tím pěšcem a teď momentálně samozřejmě hrozí vzít na G7, což je taky velmi nesympatický nápad z pohledu černého. Černý proto nebral a zahrál v této pozici dáma E7.
Bílý reagoval poměrně měkkým tahem. Mně se zdá, že tady je na výběr buď sebrat na F7 a pokračovat H4, což teda není z mé hlavy, ale je to počítačová idea. Počítač zamýšlí pokračovat potom běžec 2 G4 a tomu masoupěžcům dá se valit na královském sídle. Je vidět, že on se nějakých slabin kolem vlastního krále nikdy nebude bát, pokud tam nebude vidět něco konkrétního. Pokud nechcete být jako počítač, tak můžete zvolit poměrně zajímavý tah B4 v této pozici, protože to políčko B3 pro toho bílopolného střelce se vám bude určitě hodit a ono z pohledu černého zase není tak snadné se opevnit na poli D5. Kde teda budete asi muset postavit střelce, ale stejně to není úplně bezpečná situace. Bílý zahrál král H1 v této pozici, což mě připadá trošičku jako zbytečná prevence a spíše ztráta času. Pověš HD8 si najednou vzpomněl, že bych chtěl vyvinout i poslední rajci fígoru, ale zase v této chvíli asi správně vzít na F7 muž. A po dáma F7 zahrát F6. S tím, že pravděpodobně tím černého donutí pokračovat G6 a ten pěšec na F6 toho černého bude určitě hodně štvát. Ale neznamená to, že by bílý už vyhrál. Bílý zahrál věž AD1 a po výměně na D1 teď měl takový trojtyp. Četlí, kterou figurou to má sebrat za to dámou. Tomu rozumím, možná by teďka mohla být docela zábavná chvíle, kdyby černý našel sílu zahrát střelec A6. Ono není tak úplně snadný tou bílou věží vůbec nějak rozumně uhnout. Ale do takovýhle zápletek se černý nepouštěl, zahrál zase takový solidní tak věž F8. A nyní zase bílý může vzít na F7 rozumně a pokračovat F6. A teď zřejmě asi táh dáma E6 drží rovnováhu. Naopak hladové střelec bere E3 po B4 už může představovat určitý problém pro černého. Bílý ale zahrál v podstatě asi zase moc agresivně dáma D4. A vlastně donutil, trošičku myslím přecenil bílý síly své pozice, donutil toho černého sebrat na E6, ale zrovna ve chvíli, kdy to díky teda nekryté věži na F1 tomu černému vadí velmi málo. Bílý se hojil na pěšci E4, ovšem po C5 najednou nastává problematická situace, došlo teda k výměně a podáma D7. To vlastně vypadá, ono na E6 ten bílý pořád nemůže vzít. A ono vyžaduje to trošičku žaludek zahrát v této pozici G4. Je to teda hodně takový vyzývavý tah, ale zřejmě je to v pořádku. Po EBF5, GBF5, vyšel jsem, se bílý vykroutí z nějakých problémů tahem dáma G2. A přestože mu umístí pěšec E3 dokonce dvojmo, tak díky tomu, že se zase objevila možnost zahrát F6 a pole F7 je příliš půtočné, tak se zřejmě ten bílý z těch svých problémů vymotá. Mělo by to být zase někde na úrovni váhy. Bílý zahrál takový trošku setrvačný tak F6 a odevzdal teda pěšce. Této pozici já jenom ukážu. On si mohl pěšce možná zkusit vzít, teda, ale ono to nejde. Tady přicházejí totiž do hry takové nepříjemné věci. Pěšcová koncovka a zkušený zrak hráčský by měl napovědět, že ten jeden pěšec na dámském křídle je poměrně nebezpečnou zbraní, ta je pěšcová převáhna nám s tím chvíle vzdálený volný pěšec a jednou vznikne a
Faktem je, že by to bylo asi dlouhý, ale po král G1 je prostě král F2, král F6 například. A možná i král G6 v každém případě. Když budete tuto pěstovku hodně dlouho analyzovat, tak nakonec zjistíte, že ji pravděpodobně bílý opravdu prohraje. Vzhledem k tomu, že tady už zase je poměrně málo času, aspoň rozhodně na hodinách bílého, tak se řídil citem a řídil se, myslím, správně. Do pěšcovky nešel, zahrál v této pozici věž D1 a smířil se s tím, že o pěšce chučí. Po dáma E7 partie pokračovala takovou výměnou operací a tady se můžeme podívat na to, jak Robert technicky realizuje převahu pěšce. Nejdříve schoval krále, to je v pořádku, taková myšlenka je vždycky zdravá. Dáma E4 si drží to svoje, věž D6 se mně moc nelíbí. Já myslím, že v této pozici, pokud se má bílý nějakým způsobem bránit, tak by měl z toho rohu H1 tím králem přeci jenom trošičku vylíst ven, protože v různých koncovkách ho bude potřebovat mít trošičku aktivnější, než je na poli H1. Nicméně po věž D6 partie pokračovala, teď se ta věž zase vrátila, dáma F5, tady je ta chyba, že vlastně s králem na H1 se velmi špatně přechází do věžové koncovky, která by jinak mohla být pro toho bílého zajímavá, ale teď by to znamenalo, že ztratí nejméně ještě jednoho pěšce, a to je trošičku moc. Musí dáma E2, dáma G6, H3, no to taky není tak, který by dělal zrovna s velkou radostí. Teď se ovšem dopustil nepřesnosti černý. Když zahraje věž F7, tak si drží poměrně hezkou a sympatickou výhodu. On ale zahrál král G7, pro mě trošku překvapivě z toho schovaného místa krále zase vylez ven. A po věž D7 vlastně musí vyměnit ty věžky. Vznikla dámská koncovka, ta je ještě zákeznější než ta věžová. Třeba například, kdyby vzal černý králem, tak po dáma A6 to pravděpodobně asi vyhrát vůbec nepůjde. Po dáma F7 se ovšem válčí, ale když si pustíme tuto pozici, tak od pozici po dáma F3 aspoň můj počítač prohlašuje, že je to naprostá remíza. A v každém případě je teda trošičku problém pro toho černého nějak zesílit tu pozici, protože bílý má zranitelného vlastně jenom pěšce E5, ale aby se na něj černý dostal, tak se musí smířit s tím, že jednak postrácí nějaké piony buď na A7 nebo na H7 a pak hlavně bude pobíhat nějak příliš moc tím svým králem, což v té pozici dává bílému velké šance třeba na větší šach. Bílý zvolil méně obratné dáma H4 a po král E8 zahrál tah, který se mně také moc nelíbí. Zase bych dal přednost toho král G1 po král H2. Ten bílej král stojí na takovém dost nešikovném poličku. Po dáma F5 vlastně musel bílý zahrát dáma E1, nemá moc velký výběr a přišlo samozřejmě F3. Což je velmi nepříjemný tak, protože to odhaluje bílého krále až příliš moc. Bílému vlastně zbývá v této pozici jediná šance, tedy vyrobit nějaký věžní šach. Tak se vrhl vpřed, už se v podstatě rozloučil i s pěšcem E5. Teď černý pravděpodobně hladce vyhraje, když udělá dáma E2 a veme brutálně na A2. To asi není pozice této koncovce, bude pokračovat dáma B3 a přestože bílý teda může vzít na H7 a pak i na A7, tak se obávám, že s touhle dámskou koncovkou nic dobrého pořídit už nemůže. Stalo se ovšem dáma F5 a teď má nepochybně teda bílá dáma A4 a sebrat na A7. Černý si sice vezme pěšce E5, ale stále se ještě v té koncovce hraje.
Bílého tak král H1, tady jsem se dost divil, protože mně připadalo v této pozici očividné, že černý zahraje dáma B1 a veme pěšce se šakem. To mně připadalo, že je hned konec, ale stalo se B5. Faktem je, že tady bílý má vteřiny a černý měl asi jednu minutu a něco a to B5 mu připadalo jako plán celkem jasný a nepochybuji o tom, že nehledal nic jiného. Po dáma G3, což zahrál bílý, tak teď je to ještě silnější, tu dáma B1, protože po král H2 zase vezmu na H2 a po král G2 zahraju dáma G6, přejdu do pěšcové koncovky, která se samozřejmě hrát nedá. Ovšem král F7 taky není špatný tak, ale tam prodlužuje to trošičku tu válku. Tak bílý zkusil zase přepadnout nějaké černé pěšce. A tak C4 se mě rovněž nelíbí. Čistě z technického pohledu bych nejdřív měnil na C4. Teprve pak bral na A7, přece jenom ten C4 pion vyžaduje nějakou kontrolu a mohl by být po cestě úspěšně sebrán. Bílý vzal hned, dáma bere A7 a po králu G6 teďka hledal, jak to má udělat, a vzhledem k tomu, že po B bere C4 už by se mohl dočkat poměrně velkého počtu mezišaků, tak teda šachoval sám a toho pěšce tam dlouho nechal. Tak tato série šachů stála bílého sice pěšce, ale ještě furt není konec. Tady černý znovu odmítl sebrat přes dáma B1 oba bílé pěšce. To už mě připadá, že už je trošku chyba, ale ještě furt to má vyhraný. Pokračovala v šachovací fáze dáma G1, dáma bere C4. Toto je takové jedno z významných kritických míst. Tady černý vyhraje, když zahraje dáma E4 a přejde do té pěšcovky. Vyhraje ji proto, že po král G2, král D4, král G3, on může tady klidně čekat, nebo takhle, nemůže čekat, ale on prostě stihne tím svým králem dojít k tomu pěšci A a současně teď už může dokonce pracovat s králem E5. Prostě vychází to tak, že bílý nesebere oba černé pěšce. Pokud ty černé pěšci stojí na H5 a E5, tak jsou ještě zranitelné. Pokud ten černý král teda bloudí někde na sloupci A, ale tady v této koncovce se to nepovede inscenovat. Černý ovšem zahrál H5 a to je vážná chyba, protože teď už se v podstatě ta šance bílého na remízu stala velice reálnou. Dokonce by pravděpodobně měla být remíza i po A4, protože teď, jako teď už to můžu ukázat lépe, by ta pěšcovka vypadala asi takto. Na A4, E4, to je potřeba, hrozí utíkat, černý po krále, ale bílý ještě odežene kousek dál a teď se vrátí. A4 teď nepomáhá, E3 taky ne. Přijde král F4 a bílý král sebere oba černé pěšce. A4 se nestalo, ale remíza, jako ta pozice je i po dáma C5, protože tomu černému králi se velice obtížně utíká z věčného šachu. Dáma F8, no bohužel bílý zase tady má v této partii svůj v podstatě věčný problém, že to hraje tak na 10 vteřinách a v této chvíli si teda není už schopen spočítat, že zase může vzít na F5. Po E bere F5 by to dokonce snad možná i vyhrál, protože černý král nechytá pěšce A4, ale po král bere F5, A4, král E4, král G2 se opět odpakuje stejná historie jako v předcházející variantě. No, bílý tu šanci zase nevyužil, dá si jiný šach, teď zase může zahrát A4 a zase se drží v zóně jako pravděpodobně nemízy.
Šach na H4 je poněkud neobratný. Dalo by se to říct, že je to hrubá chyba, protože kdyby teďka černý zahrál král F3, tak bílý dostane mat, téměř zápětí. Protože na G2 se mu nějak nepovede pokrýt to políčko. Ale černý zahrál král E5. Teď by zase mohl zahrát bílý král G2 a mít zase šanci na remízu. Partie pokračovala dál. Stále se ještě furt jako zdá říct, že tady má bílý velké šance na remízu. Ale při té dlouhé hře na tom praporku nakonec ztratil nervy a teď se spletl a sebral na F5. Tento moment, to je velice nevhodný moment, kdyby dal šach na D8, tak zase je to ještě v zóně remízy. Jenomže tato pěštovka, tato už je bez naděje pro nás, pěšci F a H jsou samokrycí. Tak si to ještě nechal bílý ukázat. Po F4 je zjevné, že prostě ty pěšce nesebere za živýho boha, když to černý si dojde pro pěšce A2 a pak se králem vrátí. Takže takhle partie skončila. Hned úvodní partie přinesla Robertovi výhru, která sice není čistá, ale konec konců i po velkém boji si nakonec asi ten bod zasloužil, i když ten Dan měl velikou šanci, že mohl přežít. Odveta v Rapidu, ta byla další taková dost katastrofální partie pro Daniela. Začalo to nevinně. Dokonce velmi jednoduchý šach. Tyhle ty struktury Roberta nějak v tomto zápase baví. Tak se zase hrálo něco podobného, jako už jsme viděli v předcházejících partiích. Zatím se nic zvláštního neděje, říká celkem rovná pozice. Tady bych chtěl poznamenat, že v této chvíli ten černý udělal tak se 7. A mně to přijde, že to je takový spíše automatický tah a nedomyšlený tah. Protože nakonec za chvíli uvidíte, že ten střelec se z toho E7 bude hejbat pryč. Ale tady je určitě více možností. A mně se dost líbí tak se B4. S tím úmyslem, že po kunce E2 se já vrhnu se C3 a budu tam strašit tím střelcem. Rošovat se mi podaří ještě a myslím, že tomu bílému bude trošičku vadit, že nemá k dispozici pole E1 pro věže. A to by mu mohlo trošku znepříjemnit, takže pravděpodobně asi nějak pokorně vymění toho střelce na tom C3 a tomu černému to asi vadit nebude. Rozhodně je to zajímavější tak než C7. Po Kuncejeva rošáda C2 tady je problém, že černý by asi docela rád udělal nějakou prevenci na dámském křídle, ale ona nějak není účinná. A5, A3, to jste si moc nepomohli. Můžete zkoušet dělat nějaké A6, B4, B5, postavit takové pěšce, ale to taky není tak úplně jisté, že je to dobré, protože minimálně pustíte teda bílému možnost C5 a vytvořit si volného pěšce na sloupci C, který sice pod kontrolou je, ale nemusí to být pořád. Černý vsadil prostě na centrum a zahrál E5. Tomu nevyčítám, on má centrum zatím v tomto zápase vždycky rád. Bílý ovšem má svou hru. CD6, když jsem mluvil o tom, že na E7 ten střelec nebyl úplně ideální. Dalších pár tahů je celkem normální. Tady je zajímavá myšlenka věž E6, která by možná mohla tomu bílému být trošičku protivná, protože ta věž po té šestý řadě může dělat nějakou škodu. Je rozhodně v aktivnějším postavení než po tahu v partii, kde se stalo kůň E7. Teď ta věž na E8 zase není až tak něčemu užitečná. No, bílý si začal rozvíjet svou aktivitu na dámském křídle, tomu
určitě nemůžeme zaznívat. Tady mi se teda moc nelíbí zahraný tah G3, ale ono, tady máte trošku otázku, takovou, že se musíte se zabývat otázkou, k čemu je teďka bílý jezdec na C2. To není opravdu moc jasný. Jak ho vlastně chcete použít, co s ním vůbec můžete udělat. Můžete samozřejmě zkusit ho posadit na B4, až prosadíte B5, to by byl celkem logický efekt, ale je otázka, jestli se vám něco takového povede zrealizovat včas. To G3, já to Roberta podezírám, že to udělal schválně, protože hra bílého na dámském křídle má celkem jasnou podobu a tahem G3 vytvořil pro černého zajímavý problém, protože on se musí zamyslet, jakým způsobem vlastně bude provádět aktivitu na královském křídle, což je jeho jasná protihra, ale není úplně jasné, jakým způsobem se tam vlastně ten černý chce prolamovat. A dalo by se říct, že v rapidu se to sice nepoužívá, ale v lice to může být něco jako časofleš. Černý reagoval král H8, on tady má velmi široký výběr, může střelec B8, věšev 7. Všechny ty tahy mají nějaký smysl, nějaký efekt, k čemu vlastně povedou, se nedá říct dopředu rozhodně nikdy. Král H8 má taky svou logiku, věš B1, F4, to se dalo očekávat. A bílý pokračuje v takovém zajímavém závěnu. Zalezl dáma G2, F3, dáma F1. Ono to vypadá hrozně ošklivě, protože bílý teďka vlastně tu partii hraje ze základní čáry. Ale tím manévrem dámy jako celkem přikrývá bílá pole a je docela důležité, že má i políčko E4 pro věž. Po věž E4 se pak může hodit i tah kůň E1, aby napadal to F3. Takže ten bílej tady má nějakou hru a má pořád jako možnost postupovat aktivně tím pěšcem B a otevřít si sloupec na dámským cíle. Pro černýho je stále nejasné, jak vlastně na toho bílého zaútočit, protože probojovat se do ohrožení pole H2 to je docela náročný, tam je poměrně málo vstupů na sloupec H. Že pravděpodobně možná má docela dobrý efekt tah jezdec G8. Mně se na tom tahu minimálně líbí to, že ten černý dává nebo má možnost přikrýt pole E4 tahem kůň F6. V partii se ovšem stalo jezdec G6, B5 a takový divný nešikovný tah věšev 5. Já nevím, mě by se zdálo, že po B6, BA6, dáma H3 má černý docela vážný problém. Mimo jiné hrozí kůň bere D4. To by mohlo toho černého dost jako nepříjemně obtěžovat. Protože mu věsí nějaké věže a do koncovky ten černý taky moc nechce. Ale Robert se drží své strategie a zahrál věž E4, což určitě není špatný tah. Věž H5, kuň E1, věž F8. Teď má bílý ty obranné síly rozmístěný tak, jak si zhruba naplánoval a může se věnovat hře na dámským křídle. No, ona to není zase tak jednoduchý, srdce 5 napadlo věž a Robert odvážně sebral pěšce s tou jistotou, že teď to bude stát kvalitu. Je věc vkusu asi, protože můžete kvalitu obětovat buď takto a zahrát H4 a pacifikovat tu černou věž na tom poli H5. Je to jedna možnost. Druhou možnost důle Robert Party zahrál věž B6 a nechal si teda sebrat tu věž takto a věřil tomu, že pěšec B6 ještě neřekl poslední slovo v té partii. No a tady zase sedělal Daniel po taktické stránce, protože teď je zřejmě nezbytně nutné, aby černý zahrál tak H6. Ale to se nestalo.
Ono pak tam samozřejmě ten bílý má možnost si efektivně třeba možná přes B4 a C5 si pokraje jednak toho pěšce B6 a ty pěšci na tom dámském křídle můžou být docela nepříjemní. To je fakt, ale rozhodně to takhle je lepší, než to, co se stalo v partii, když Daniel zahrál dáma C5. No a přišlo G4, věž H4, C5 a černá věž je chycena. To je dost nepříjemný vývoj a dokonce ještě těch tragédií není konec. Ještě to stálo pěšce E5. No, tady už ta partie zase kulminuje a zase má ten černý poměrně málo času a velmi podezřelou pozici. Ještě má šanci v té partii něco dělat, kdyby našel dáma B8. Já jsem tady vyznačil, k čemu je ten tak dobrý. Jednak ta černá dáma stále má ještě kontakt s políčkem B1 a mohla by na první řadě dosáhnout nějaké efektivní vazby toho jezdce na tom D4, kdyby si bílej moc vyskakoval. A po věše 4 může věše 4 pokrýt takový ty nejzranitelnější místa ve své pozici. Není to sice žádná radost, ale je to pořád jenom pěšec míní. Černý zahrál místo toho takový dost neobratný dáma F6, po věše 4 mu visí. V podstatě pěšec, protože když zahrajete teďka třeba G5, no tak ten bílý napadne jednou, napadne po druhé a na tom D4 se bere. A ten černý tady nemá celkem nic, co by proti tomu mohlo podniknout. Ovšem, přímě řečeno dáma G5 byl další hřebíček do vlastní rakve. Šel dáma H3. Teď vlastně, co s tím, co s tou pozicí má dělat, to nikdo asi neví. Tak H6 je ještě celkem rozumný, tak jsem po dáma G3. Ten bílý už poměrně dost sladil a rozehrál všechny své figury. No a černý to dorazil tím, že teď vymyslel dáma F6, načiž pověše F5 ztrácí další figuru. A poslední symbolický odpor. Už moc dlouho netrval. Zde už toho měl černý dost a kapituloval. Dvě vyhrané partie za sebou určitě Robertovi velmi dělali radost a zlepšili mu celodenní náladu, ale zdaleka ještě nebyl konec. Přešlo se na 4 bezkové partie. Tu první partii já v podstatě mám trošičku takovou, jako že ji skoro odfláknu. Jenom se na ní podíváme, protože v ní se toho zase moc nestalo. Tam tuto výstavu jsme už viděli. Černý to hraje nepatrně odlišně, ale nic zvláštního se v té pozici jako nezměnilo. Teď je povinnost vyměnit toho střelce na C6, protože jinak by mohl ten kůň utíct a tomu střelci by mohlo být zle. Opticky to vypadá dobře, ale je to díky tomu, jak je zazděnej ten střelec na B2, tak postup E5 je sice, řekněme, programovej. Mohli byste zkoušet, kdybyste byli bojovník, tak můžete zkusit F6, ale černý nemá takové brutální ambice, hraje tu pozici solidně. Prosadil si své B5, vykryl diagonálu bílou a vyměnil toho koně rukou. Kůň E4 by možná mohlo přinést zajímavější průběh partie, ale Robert v tomhle zápase taky nějak nemá ochotu riskovat, takže ještě se chvíli hrálo a po B4 teď už je to potřeba, aby si náhodou bílý neotevřel sloupec A, no a teď už ta pozice je definitivně úplně mrtvá. Takže rozchod na další remízu celkem nikoho nepřekvapí. Mnohem zajímavější bylo dění v té následující bitce, kde měl Daniel Šan bílé. Zase zkusil teda něco. Tentokrát jsem věřil, že bude zajímavá teoretická srážka, ale
netrvalo to moc dlouho. Tady si asi zaslouží teda zase nadhled Rošáda okamžitá. Tahle ta výměna je nějaká, na můj vkus je to strašně moc jednoduchý hraní. Cf8 to je postup, který má tady z pohledu černého logiku, protože vlastně při té výstavbě kuň G2, kuň C3 černý nijak zvlášť netouží měnit svého střelce za jezdce. Po A3, A5 se rozhodl bílý, že bude teda dělat ten plán, který je pro tuto pozici s tím střelcem na C1 celkem normální, že bude prosazovat E4. Přirozený a logický kontr C5 taky nikoho nemůže překvapit, ale za to překvapující je následující reakce bílého, což je teoretická novinka v této pozici. Ona se nehrála moc krát, ale relativně efektivní výsledky dosahoval bílý po tahu král H1. Dan ovšem udělal velmi agresivní tak G4. Předpokládám, že po H6, což mi připadá jako nejlogičtější řešení, mínil pokračovat V6-2 a pak případně H4-G5, to se v této pozici dost často děje. Robert ovšem nepokračoval, tak závazně vyměnil na D4 hned a pokračoval ve vývinu. Mně by se teď asi líbil hodně tak Sf4, byť to teda znamená, že samozřejmě po Sf6 černopolní střelci vymění. Smysl tahu král H1 sice jako prevence vyklizení těch černých polí a diagonál jistou roli má, ale podle mě je to spíše ztráta času. Nad tahem G6 jsem si dost plámal hlavu, jak to vlastně černý myslí. Ale jako pro vaši zábavu jako ukážu, co by se mohlo stát pravděpodobně, kdyby bílý drze sebral na tom D5. U dáma D8 se samozřejmě pravděpodobně ten černý zahojí na D4, ale musel by v této chvíli zahrát zřejmě Sf7, protože F5 by byla veliká chyba, proto to ukazuju. A teď pokud E2, F4, jako ten černý, teda zřejmě dopadne velice špatně. To není pozice, kterou by měl černý nějakou velkou šanci ubránit. No a do toho se bílý nepustil, zahrál jezdec B5. A už se začíná zase trošičku likvidovat materiál. Náznak první výměny. To je ještě teď zřejmě asi, nevím, no já bych zřejmě zvolil dáma D2, mě se ten tak líbí, protože drží střelce na G5 v klidu a pokoji. Sf4, no taky to není úplně špatný nápad. Černý pokryl C7 a zahrál H5. Připomenul tomu bílému, že nemusí být všechno za to, co se cpití. No. Teď je asi rozumný zahrát buď H3, pokud chcete hrát klidně. To není nic proti ničemu a nic to nekazí. Ale můžete taky zahrát Sc7, Sd6. Teď vzhledem k tomu, že jste si pravděpodobně vybojovali tak věžce C7, tak ta partie může být z toho pohledu černého trošičku nepříjemná a dokonce natolik, že mě počítač radí, že asi nejchytřejší, co může udělat, je sebrat na G4 a hrát tady nějaký gambit. To je hodně brutální přístup teda. Nevím přesně, jak to myslí po věžce 7, ale předpokládám, že to jsem se ani nepodíval, jak to vlastně myslí. Jenom jsem pokýval, když počítač takhle obětuje materiál, tak pravděpodobně něco není úplně v pořádku. Sc7 je rozhodně zajímavý tah a že by ho měl být asi vyzkoušet, protože on zvolil G5, což je teda tak, který možná měl naplánovaný jako programově už z dálky, ale v této chvíli to zrovna není to nejlepší ořechový, co může udělat ten černý, protože po kuně 8 vlastně černý vykryl všechno, co potřebuje.
No a partie pokračovala teda několik málo tahů ještě. 36. Tady černý nabídl remis pod dojmem toho, že jako je celkem všechno v pořádku. Pravdou všem je, že to není jenom v pořádku, ale ono je to možná už těma černý mají dobrý. Protože pokud ten bílý nechce ztratit D4, bude pravděpodobně muset zahrát něco jako věž D2. A po věž D8 se černý jezdec rozkáče přes D6 buď na F5 nebo na C4 a pravděpodobně se zjistí, že ty bílé figurky už nejsou zdaleka tak ideálně rozmístěny, jak to třeba bylo před jistou dobou. A mohl by mít s obranou toho pole D4 docela vážný problémy. Nestalo se, byla zaknihovaná remíza. Řekněme, že to zase tolik nebolí ani jednoho z obou hráčů. Třetí blesková partie bílými figurami válčí Robert Cvek a hrála se zase nějaká verze anglické, nebo teda teď to momentálně vypadá spíš jako dámský gambit ve verzi přijatého dámského gambitu, ale ono to tak nebude, protože Robert prostě do té teorie nějak netouží, ale hraje si svoje domečky. A4 je určitě šikovnej tah a B3. Jezdec F6, to je fáze vývinu figur, D3. Mně je takovýhle způsob vývinu, zvlášť ve chvíli, kdy tam zřetelně na té šachovnici křičí díra na C4, tak je mi to sympatický, rozhodně bych tu pozici těma bílejma měl taky rád na desce. Následující pasáž je celkem normální, jenom ten tah E4 by se vám možná mohl zdát trošičku divný, ale má to svou logiku, eliminuje to toho bělopolného střelce v táboře černém a konec konců nějakým způsobem by bílý těma figurkama dál měl pokračovat. A políčko D5 je docela užitečný hrát, protože pokud to neuděláte, tak by se někdy v budoucnosti mohlo stát, že budete mít problém s políčkem C3. Takže E4, jezdec B6. Tady jsem ovšem moc nechápal, co Roberta odvádí od tahu kuň A5. Mně ten tak připadá velice dobrý. On se zřejmě rozhodl, že nechce v žádném případě měnit soupeři toho bělopolného střelce, když už tam postavil E4. Ale mně to připadá, že by to stále mělo být určitě velmi dobré řešení. Robert si myslel něco jiného, takže tu myšlenku kuňa 5 zavrhl dokonce třikrát za sebou. A mně to pokaždý připadá jako dobrý tah. Stalo se nejdřív jezdec FD2, D7, F4, dáma C7, dáma C2. To je poslední moment, kdy mohlo přijít to kuňa 5. Teď už černý SF6 začíná měnit, no ještě možná by se teď dalo zahrát kuň A5, ale je otázka, jestli nemá ten černý, ten bílý teda nemá zahrát E5 spíš. No on se rozhodl bohužel postupovat následujícím způsobem. Nejdřív vyměnil jedno jezdce a teprve potom zahrál E5. To je ale asi chyba. Když tak spíše A5, to je ještě tak, který má svou logiku a pak pokračovat kuň C4. To E5, Robert myslím, že kráčí do nějaké zápletky, kterou v té blízce špatně spočítal nebo špatně odhadnul. C4, to ještě nic nekazí. Kuň C5. Pravděpodobně tím možná bílé ho trošičku překvapil. Černý, no, asi logičtější je se 7, ale kuň C5 bude mít veliký úspěch, protože teď se dopustil hrubé chyby bílý. Místo, aby zahrál dáma C2 po vynuceném se 7 pokračoval D4,
což je pozice, která může mít pro toho bílého i docela dobrý vývoj. Tak přišlo kůň C4 a po dáma C6, zapomenutý mat na G2, stál bílého figuru, nebo materiál, protože to nebyla figura, ale došlo to teda do stádia bez kvality. Ovšem bez kvality v takové podobě, která je vrcholně nežádoucí. Je zde C5, no on ten, co má ten bílej dělat? No. Věž D2 je samozřejmě důležitý tah, ale není to tak těžký. Tak vzniká ještě koncovka, bílí se pokouší trošku kouzlit, ale marně. Tě partii rozhoduje ten pěšec na B3, který je příliš jasným triumfátorem. Tady se bílý vzdal, jediná dnešní výhra Daniela Šorma. Hrubá chyba to ovlivnila dost nežádoucím způsobem, ale nikdo není neomylný. Poslední dopolední blicka Daniel Šorm bílé figury a zase jsme se dostali do francouzské. Tuhle tu variantu já už jsem dlouho na šachovnicích neviděl. Je to hodně stařičká metoda hraní francouzské. Bílý v podstatě prostě chce vybudovat peštovou bariéru a teď se nejvíc hraje samozřejmě kůň C6. Robert si vybral tak B5. Zase já do toho nebudu nijak jako zasahovat, protože jednak tu teorii tohohle toho neznám. A k tomu tahu B5 řeknu jedinou věc. Jako ten tah pro bleskovou partii má nepochybně významný plus. A to spočívá v tom, že plán černého je zcela evidentní, jednoduchý, maže pionama na dámském cíle vpřed. Znamená, žádné velké bádání tady nebude, prostě jedeme, jak říká Robert, s medem. Nyní se teda trošku vyvíjejí figurky. H6 je užitečná prevence, tak G3 je dokonce snad novinka, ale je to velmi logický postup, protože ten bílý střelec má nejužitečnější úpolíčko na H3. Tlak na E6 je tady pro toho bílého dost důležitý. Černý si samozřejmě pole E6 bude hlídat. Jezdec H5 je taky tah, který má svou běžnou logiku, protože nepouští do hry černého střelce s F8 a tah G6 taky není zrovna veliký favorit. Černý si pokračuje ve své vlastní hře. Tah A3 je v podstatě v této chvíli už povinnost. Protože nechat černého zahrát ještě A3, to by se tomu bílému to dámské cílu moc rozpadlo. Otevře se sloupec B a černý maže na pole B3 jezdcem. Tady je taková jedna možná zásadní chvíle. Jako nechci kritizovat tak věž B1, ten ještě jako má solovu. Já bych tady v této pozici teda zahrál spíš věž A2. A nebo vůbec, když E1, vůbec bych si toho koně nevšímal. Bílý zahrál věž B1 a pokud B3, ale zahrál tak, který bych já asi ruku nedonutil udělat. Zahrál střelec B2. Tohle to je tak, ke kterému bych měl hluboký odpor. Protože ten střelec na tom B2 až příliš připomíná pěšce. A upřímně řečeno nevidím důvod, proč by měl mít bílý strach o toho pěšce a o toho střelce na C1, protože nemá černý nějaký zvláštní důvod to měnit. Tady může bílý udělat třeba jezdec H2, nebo zase to u mě jedná hrát si svou hru. Snažit se postoupit prostě třeba F4, F5, nebo něco přes kůň G2, nebo kůň C2 na E3, posadit toho jezdce. Všechno z toho jde udělat. Co se bude vypadá hrozně. Vůbec se mi ten tak nelíbí, teď bude hrát chvíli bílý bez figury. Černý se začíná přeskupovat.
dáma B6 mimo jiné jako eliminuje různé potenciální možnosti obětí na E6. Tady by to mohl černý zkusit a bílý zkusit jako trošičku s tím vyhrožovat, ale myslím si, že věž A6 je stále dostatečná obrana. Bílý zvolil jiný postup, kuň A2. Černý G6 kvůli tomu posadil na D7 toho jezdce, aby ten jezdec musel zpátky na F4. A věž G8 zase se snaží zabránit všem možným obětím na G6 nebo na E6. Faktem ovšem je, že v této chvíli, když bílý zahraje jednoduché H5, tak v podstatě černý asi nemá lepší tak než G5. A pokud G2, ten bílý určitě má nějakou malou, ale docela sympatickou výhodu. Buď může protlačovat to F4, anebo může manévrovat kuň G4 a s tím koněm z G2 může jít taky na E3. Všude ty bílé figurky mají zajímavý perspektivy díky tomu, že A6 je trošku slabina a na F6 je vlastně věčná díra. A nezdá se mi, že by měl černý na tom dámském křídle nějakou velmi konkrétní protiru, když si bílý ohlídá různé šejdy typu kuň bere E5 nebo kuň bere D4. Partii se stalo jezdec G4. Možná teď teda může černý pro změnu zahrát H5 a pokuněc si sb7. Slabost pole G5 možná není až tak důležitá v této chvíli, ale nějak se to asi nikomu nechtělo tady. Ani to, ani jednomu, ani druhému se to H5 nechtělo hrát. Přišlo sb7. A teď znova, jako po H5, G5, G2, ten bílý stojí určitě dobře. Ale přišel mě trošku nepochopitelný tak kuň F6. Se mi nelíbí, to je takový, jako nevím přesně, co k tomu bílého nutí. Kromě toho, že mu zase trošičku možná ubývá čas, což jako v jeho partii dneska bylo skoro pravidlem. Černý, myslím, ochotně vyměnil a konečně se to podařilo odrošovat. Nicméně stále v té pozici ještě není úplně všechno v pořádku, protože to E6 je hodně zranitelný bod. Král B8 sice černý zahrál velice rychle, ale ono to neřeší úplně všechno. Tady je teďka teda takový moment, kdy Danovi asi zřejmě opravdu ten čas trošku moc chyběl. Ale já myslím, že v této verzi ta varianta přímo křičí o to, aby ten bílý na tom E6 prostě něčím sebral. On dokonce může vzít oběma. Může zahrát kuň bere E6, F bere E6, cel bere E6. Tady pravděpodobně ta věž asi musí uhnout. Po srdce 1, věž 8, srdce 4, krále 7, srdce 7 má ten bílý určitě velmi zajímavou hru. Za tu figuru má, myslím, dostatek kompenzace. Ale ještě lepší verze je střelec bere E6. F bere E6 se musí, přijde F7. Teď jako věž H8 to má, myslím, víc nedostatků než pozitiv. A po věž G7, kuň bere E6, věž bere F7. Černý by samozřejmě byl celkem spokojený, nebo by bílý sebral tu věž, ale on mu sebere na G7. Tím napadl věž na F7 a ještě ke všemu tady má k dispozici možnost kuň bere F8. To už se tomu černému tolik nelíbí, ale má ještě výmluvy. Takový trošku zázračný, ale pochybuju, že byli vidět na začátku. Hezký tak věž G7. Asi donutí toho bílého udělat něco jako dáma F5. A po srdce 8, dáma E5, král A8. Kuň bere G7, tohle vypadá jako s tím černým hodně špatně, ale tady se vynoří zatím nedávný divák kuň D2. Vidlička na F3 výrazně
způsobem mění obsah té pozice. Pokra G2, kumber B, nalibere B a střelbere A3. To vypadá, že zřejmě asi brzo dojde k nějaké remíze, protože černý bílý zřejmě musí zase nechat stát kvalitu. Ale po dáma bež, dáma F6, teď zase ten černý teda bude rád, že to dopadne jenom asi nějakým šakováním nebo něčím takovým. Jedinej tak černýho je v této pozici věž D7. Jinak by tady asi mohlo dojít k nějakému velikému neštěstí. Tak obě ty oběti na E6 vypadají dostatečně dobře z pohledu bílýho. Ovšem stalo se CC1. Dobře, chápu, je to takový důkaz toho, že střelec na B2 vůbec neměl chodit. Ale konec konců je už to fáze, kdy teda opravdu je na hodinách dost málo vteřin, to už nejsou ani minuty. Šlo se CD6, tady jako zase můžete vzít na E6 a postřelec bere A6 má zase ten bílej dost dobrou kompenzaci, ale na to musíte mít nervy a tvrdou ruku. Tak bílí radši stáhnou koně na G2. Teď se stala zase taková trošku, nedá se nic jiného, že je to chyba. Postřelec bere H6, se bílí černý hojí na A3, ovšem kdyby se teď stalo dáma A2, tak se podívejte, jaká pozice tady tak asi může vzniknout. Prostě bílí má pěšce navíc. Dáma A2 se nestalo, přišlo kůň F4 a po CD6 a oba hráči radši už rozešli na oběd s remízkou, protože toho času měli oba zatraceně málo, takže celkem lze to pochopit. Je to v podstatě partie jako trošku promarněných příležitostí, ale samozřejmě po tom, co se v tom dopolední dělo, tak myslím, že ten odtek byl pro oba celkem důležité, jak oba si ho dopřáli, myslím, radostí. Odpolední blok zase zahajovali partie v Rapidu. A pátá partie Rapidu zase měl bílé Daniel Schorm. A opět se hrálo něco, co je z rodu dámských gambitů a zase se hraje něco, co už jsme skoro viděli, i když tohle ještě přímo ne, já tuhle variantu, ono se to hrává, jo, tady je smyslem toho, je, že po dáma F3 ten střelec obvykle uhýbá na G6, ale v poslední době jsem si všiml, že se s ním uhýbá i na E6. V podstatě touto variantou ten černý jde přímo do této koncovky. A mně se teda ta koncovka nezdá jako žádný velký zázrak. Faktem je, že ji dosti často ten černý zremizuje. Ale já jsem přeci jenom hráč, který rád těma černýma hraje navíc než na remízu. A to si myslím, že v této pozici se dá černýma vyhrát jenom, když ten bílej se zblázní. Kůň G2 je rozumnej vývin. Myslím, že tady trošku předložil bílý takovou hádanku, ale Robert moc neváhal a toho koně prostě sebral. Není to zas úplně ideální, protože dal bych zřejmě přednost stavu SF5 tady v této chvíli a nechal bych tomu bílému sloupec G. Robert dal přednost teda stavu věž G8 a po SD3 šel takovou krkolomnou hru F5. Zase když vidím takovouhle pěšcovou formaci, tak si tak vždycky říkám, co si oni asi myslí ten střelec na E6. A myslím si, že teď by teda měl bílý asi pokračovat kůně E2, mně to připadá tak logické, protože kdyby náhodou kůně F6, tak po F3 už bude mít ten černý opravdu velký problém pokryt po F5. A pokryt to zřejmě jenom král E7, G3, král F6. Možná to není špatná pozice, ale rozhodně bych to rád těma bílejma měl na šachovnici. Kdy to přijde, že tady se s tím něco zdá dělat. Uděláte král E2, věž G1, pak můžete možná kůň A5, něco se tam pravděpodobně dá vytvořit. Možná jsem optimista, no.
Dobře, bílý to hrál trošku jinak, zahrál král E2. Pokud je vše slyš AG1, král E7. Tady si myslím, že se zase má stát F3. Černý sice má už v dispozici tak věž G6, ale po krále 2, věž AG8, věž E2. Zase to vypadá, že to pole F5 bude vyžadovat nějaký speciální způsob obrany. Ona tam je kuň E8, kuň D6, takže to asi zde stihnou. A možná je to rovný, ale furt se mi ta pozice jeví jako příjemnější pro bílýho. Dan se zamyslel a dělal tak věž G5. Já jsem tomu moc nerozuměl, co si od toho slibuje. Hlavně mi nebylo jasný, co má na, za úmysl, kdyby náhodou přišlo H6. Ale asi možná věž G3, že chtěl uhnout, takže se mu trochu zdálo, že jako ten pěšec H6 je slabší než na A7. Robert reagoval věž G6 a nenechal se nějakým způsobem znervoznit pokračování, které se partii hrálo. Vznikla tato koncovka. Černý má svého střelce, sice ten střelec není zrovna úplně ideální figurou vzhledem k pěšcové formaci, ale zase mu celkem ta formace nepřekáží. Bílý má možná malinkou výhodu, ale malinkou. To je, jako furt je to v zóně asi remízy. Partie pokračovala celkem klidným způsobem. Kuň E2 nevím, jako zkusil bych spíš nejdřív H4, ale to je asi jen takový drobný kosmetický doplněk. Postup pěšců na dámském křídle je samozřejmě protihra, kterou ten černý musí nějakým způsobem využít. A5, C5, kuň G3, C4, F3, B5. Teď jsou karty rozdány trošičku napínavějším způsobem. No, já nevím. Já si myslím, že teď má bílý zahrát E4. Tak H4, H5 už je potom takovou rozbou, že zřejmě černý tam musí čelit jako přímočaře. A možná po věž G1, že tady vznikají nějaké docela zajímavé věci, jako v té koncovce černý zřejmě může dělat něco jako B4 a ta koncovka by mohla být docela napínavá, ale si nemůžu pomoct, mě se to těma bílejma po trošičku víc líbí. Bílý to zahrál obráceně, zahrál hned H5, pustil střelce na D3 a E4 pokračoval až teď. Věž G8, ten černý hraje celkem rozumně, ale jestli něčemu nerozumím, tak je to smysl toho věž G1. Kromě toho, že je to teda jednotahová hrozba kuň F5 šach, ale to si samozřejmě ten bílý udělat, ten černý nenechá udělat, ale jinak mi nějak uniká, k čemu je dobré vstupovat tou věží do vazby na sloupci G. Tu král D7, teď teda ještě řekněme, že A3 má ještě nějakou logiku, ale teď už stojí bílý před problémem, jak to vlastně myslel. A mě tam tak napadlo, jestli to třeba nemyslel kuň E2 původně. To by mohl být takový zajímavý trik, že by vyměnil věže a zkusil tím koněm něco dělat, ale ono je to dost nebezpečný, protože ty černý pěšci jsou relativně docela rychlí. A ten jezdec na tom G1 by byl docela daleko. Bůh suč, může ten bílej zahrát třeba věž A1, asi to je takový normální krok jako s tím, že teda budeme držet pozici rovnou, ale rozhodně se mi prostě zdálo to, ta věž na tom G1 taková trošičku divně umístěná a to k mému zděšení ignoroval. Zahrál D5. Černý nejdřív zabránil tomu tahu kuně E2 tím, že pokryl svou věž. A tah král E3, ten vypadá, že se teda rozhodně bílý snaží tu partii prohrát. Kde teď už ta vazba je velice reálně ve hře a velmi nežádoucím způsobem, protože když si uvědomíte, že vlastně v pěšcovce bude mít teda černý HG proti H a na dámským křídle má taky volný pěšce a bílý sice bude mít pravděpodobně v centru dva volný pěšce, ale
takový pěšťovky by tady asi neměly nastat a pokud teda chce vůbec Bílý ještě někdy hrát těma svýma dvěma figurama, tak se musí tím právě na P4 vrátit, což je trošičku děsivá představa, takový tempa se nesmí ztrácit. Kdyby teďka černý pokračoval B4, tak si myslím, že jeho výhoda je poměrně značná. A Roberto uspěchá, udělal F5, to zase jsem se trošku lekl já. A je zase pravda, že tady už Bílej má hodně málo času a černý ho má zase klasicky trošku víc. Nicméně F5 je teda hodně dobrodružný tah. Bílý to sebral a udělal král F4. H6 je jediný tah. Věž E1, to se dalo čekat. Teď má černý má trošku problém, kam tím střelcem vlastně zamířit. Zahrál asi dobře SD3. Po věž E5 to vypadalo chvíli docela napínavě. Černý reagoval B4, což je správně asi. Bílý nic zájemu netušil, udělal A B4, teď se má zřejmě stát tak. To by asi vedlo normálně ke stejné pozici jako předtím, možná by ten černý mohl udělat B3 hned, nevím, jestli je to o tolik lepší. Ale rozhodně AB, B4, já jsem se moc nedíval, takže než jsem se stačil rozkouknout, tak zařval můj počítač, když jsem se díval a ukázal krásný hák C3. To je šokující úder. Tip je v tom, že teď vlastně ten bílý nemůže udělat nic chytřejšího než vzít. A po věžbě B5, AB, A4, toho pěšce A4 nikdo nezastaví, protože ten střelec na D3 v kritické chvíli pacifikuje toho bílého koně. A ten se prostě k tomu pěšci nedostane a král to má taky strašně lehko, protože má v cestě pěšce C3. Tady by ten černý krásně vyhrál. Ale ani on si toho nevšiml, sebral A, B4. Na češ teda vznikla taková docela záhodná pozice, která vypadala, že každý jednotlivý se tady může hodně děsivě splíst. Jsem si říkal, co se asi tak bude dít, když náhodou přijde SH7. Faktem je, že tato koncovka král E5 je zřejmě remíza, protože ten černý nějak nemá sílu zarazit toho C5, jinak než že prostě pomaže HG pionem vpředu a odkláká krále z pole E5 a vymění tím nějak ty pěšce. A stejně tady si musí dávat pozor spíš ten černý, aby na něj ty pěšci bílí nebyli moc přísní a zlí. Ale je to asi remíza. No. Robert vymyslel takový další zákazník, tak B3. A po král D4 přesně reagoval G4. Vzniká pozice, kde je docela problém jako dělat vůbec nějaké dobré tahy. A6 je v podstatě jeden z mála, jako který jsou celkem viditelný. A teď teda je na řadě černý král. Možná je nejlepší teda v této chvíli tak král D6, ale král E7 nic nekazí. Bílý udělal hezký tah kuň E2, to nepřekvapilo. Teď měl teda černý udělat opravu král D6. To zřejmě stačí k udržení rovnováhy. Ale v partii se stalo král F7, což je chyba. Teď měl bílý mimořádnou možnost zahrát král C3, velice pěkný tah. Vzhledem k tomu, že teď už jako je trošku problém chytat pěšce D i H a hlavně po kuně v 4 si může bílý dovolit sebrat na D3 a mazat H pionem, tak třeba v této variantě by ten bílý vyhrál díky tomu, jak si tady hraje ten ping-pong, takový ten jeden šach a druhý šach. Ale to se nestalo.
vyšel svůj plán, který měl s tím koněm, koně 4, a zapomněl, že po G3 nemůže vzít na tom D3. No, on to možná nezapomněl, zahrál D6 a černý, přestože to, na to nemá moc času, tak našel jediný přesný tah, krále 8. A teď ten bílý zapomněl, že tohle to nejde, protože nechytí toho běžce G3. Ale ještě měl šanci, teď teda měl bílý zahrát král C3. No, po král D7 už může vzít na D3. A je otázka, jestli může udělat černý v této pozici nějaký jiný tak střelcem. Asi nemůže, musí jít do tohohle toho. A tady někde na konci je dámská koncovka. Sice bílý má pěšce víc, ale vzhledem tomu, že černý král je pod tím pěšcem B2, tak je velmi pravděpodobně, že to vyhrát nejde a že to skončí remíza. Ale bylo by to aspoň hezký. No, bohužel Daniel se splet, zapomněl, udělal kumbre D3 a po G2 je dokonáno. Teď nemůže už nic, to zkusil H7, dáma, jenomže to si teda samozřejmě černý už nenechá uniknout. Několik takových chytrých tahů. No a teď se chystá obětovat, dáma bere E5, tak bude potřeba. No tak se stalo ještě D7, a bílý se vzdal. Takže další taková v podstatě taktická katastrofa na straně Daniela. Nedá se svítit, když má hrozně málo času v každé té partii, tak on tyhle ty pasáže hraje v 10 vteřinách a to je prostě málo. Šestá rapidová partie, to jenom tak prolétneme, protože tady se nestalo vůbec nic. Tady jsem si myslel, že ten bílý možná má šanci udělat nějakou malou výhodu, ale Dan správně našel ještě volné poličko pro dámu, udělal srdce 5, A3, A5. Možná se tu dá něčeho dosáhnout přes E4, ale Robert nějak už si říkal, že asi toho bylo bojovní dost, tak zahrál A4 nabít remis a ta byla přijata okamžitě. Zbývaly 4 partie v bleskovém šachu. Tak první blitzce odpoledního programu má Robert zase bílé. Hrála se opět jedna z verzí dámského gambitu a zase v té podobě, kterou já jsem vždycky mám blbej pocit z toho, že to E3 zazdilo střelce na C1, nějak jsem asi moc klasicky vzdělán, dneska se to hrává celkem ochotně, ale vznikla celkem úplně normální pozice Tarašovy varianty. A6 není úplně povinný tah, ale celkem se toho nic moc neděje. Tato výměna je závazná. Zase si myslím, že teď zbytečně bílý spěchá z výměnu na C5. Tady se dá zahrát rošáda, protože po CG4, což není samozřejmě jediný tah, má bílý efektivní, tak dáma A4 a na safaci může vzít na C6. Takhle se dá uhnout z té vazby. To se do 4 v té chvíli není dobrý tah. Ale Robert hraje přímočaře. Sebral na C5, zarošoval a jde vyrábět blokádu. Toto je pozice, kde má černý celou řadu možností. Dá se zkoušet A5 se snahou o A4 a tlačit na nějakou slabinku na dámském křídle. Dá se zahrát jezdec E4 a hrát figurou je v centru, pokračovat E8, to je další takový celkem standardní, tak univerzální podoby. Černý si vybral CG4, až řekl bych příliš jednoduše, a sebral na F3. No, je to výměna, která celkem nic zvláštního nekazí, ale
a není taky zázračná, protože je to spíš jako někde na tu zónu tý vyrovnání, toho vyrovnání. Přičemž tak dáma C7 zrovna v této chvíli asi není úplně šťastný, protože bílý by mohl reagovat střel z BF6 a po G bere F6 král H1 s tím, že ta formace je pro toho černého asi trošičku méně sympatická než pro bílýho. Na H2 nikdy nemůžete vzít kůj F4, teda to bych měl připomenout. Ale prostě bílý měl něco s tím, jako nějak se nasáčku na sloupec G možná. Hlavně tady v té pozici asi hraje výraznou roli to políčko F5. Případně i H5 pro toho koně, to znamená ten bílej pravděpodobně brzo sám zahraje F4 a pak přes G s tím koněm se bude usilovně snažit udělat soupeři nějakou škodu. Nestalo se, bílý solidně kuně G3, černý vyměnil ty střelce okamžitě. Hraje se pozice, která sice zase malinký chlup díky tomu, že to je relativně dost vyměněno a ty vysací pěšci černýho nejsou zase až tak úplně nezranitelní, ale zatím jsou kryti dobře. Teď možná má černý udělat věž F8, zahrá věž FD8. A dočkal se toho kuně 5, ten kuně tady dost nepříjemný. Byť celkem nic zvláštního se zase neděje, ale ten kuň sám o sobě tady trošku zlobí. A černý by zřejmě měl asi reagovat král F8, tím se většiny těch jeho hrozeb zbaví. No ale Daniel bohužel, teda jako je to smutný, ale přesně našel hrubku. Zahrál dáma D7, no a to si samozřejmě Robert nenechá, on přišlo, když bere D5. No a to je hrozná rána, protože dámou to nejde vzít pro vidličku na E7 a koněm to nejde vzít pro mat na G7. A pěšec je pryč. No, to jsou chvíle, kdyby do té pozice člověk nejradši praštil, protože samozřejmě si strašně naběh tím zájem dáma D7, no ale to je osud neštěstí. Nechodí po horách, ale po šachistech. No tak partie se ještě chvíli hrála. Když D5, kůň D3, H5, E4. Vybere C5. No toto je taková situace, když už hrajete blicku, tak já bych prostě sebral na E4 a na H4 a říkal si, třeba ještě někde něčeho dosáhnu. Je to pravděpodobně beznadějný a prohraný, ale furt mi to připadá lepší než dáma B6. Šlo věž G5, no a ten černý moment tu v zápase Daniel dokončil tím, že zahrál dáma D6 a po F5 to nechává ještě další figuru, tak to bylo moc a partie skončila. Po takovém otřesu se ani moc nedivím, co se dělo v další následující partie, ve které měl v té blice Daniel Schlon bílé figury. Začátek, už si říkáme pomalu na klasiku, tentokrát trošku jiná verze toho dámského gambitu, F3, to vypadá zajímavě, bílý se chystá na tak F5 reagovat E4, tak černý zase tolik nespěchá, protože s tím F3 zase jako bývin figur dám královského křídla, bude tomu bílý mu trošičku komplikovanější, ovšem jo, vlastně do té koncepce zapadá rošáda, což je docela agresivní pojetí. No a mohlo to být docela zajímavý válčení. Dáma A5 reaguje černý, přišlo se na E4, FB E4, rošáda. A teď zase udělal bílej minimálně nezdravý, myslím, že spíš chybný tak. A já teďka teda to zmíním, protože to není poprvé v tom zápase. Dan udělal E5. A to je chyba dokonce více důvodů. A já jsem si všiml už v předcházejících partiích něčeho, co já jako trenérsky hodně často opakuju. A říkám všem svým svěřencům, pokud není nezbytně nutno,
tak nezačínejte rvačku dřív, než máte dokončený vývin figur. Když než dokončíte mobilizaci figur, tak se nesnažte dělat žádný kouzla. Ta mobilizace je důležitá a když tak jako pak, až máte všechny figury ve hře, tak udeřte klidně vší silou. A ten tah E5 přesně toto zásadu porušuje. Protože bílý není vyvinutý, ale dělá strašlivě závazný tah. A dokonce by se dalo říct, že šachy jsou velmi spravedlivý a hned ho mělo černý strestat a jen kůň G4. Protože pole E3 to je rozhodně zranitelné místo a hlavně ve hře hned zápětí přijde C5 a to centrum toho bílého se úplně rozsype. A bude stát velice špatně. Robert ustoupil jenom kuň D5, ale i po kuň D5, CD5 ten bílej stojí furt trošku podezřele. Král B1 to lze pochopit. Kuň C6. A teď je moment, kdy zřejmě ten bílej musí zahrát střelec E1. Ale v sobotu prostě taktika Danova moc nefungovala, takže se dopustil další chyby, zahrál A3 a po SF5 musí se do 3 a přišel o pěšce. Zdravý pěšec míň, to je rozhodně zase katastrofa. Dáma F2, SF3, SF3, kuň E6, pěšec navíc. Kde to se ženete dneska? No, ještě se samozřejmě hraje. D4 to je docela rozumné řešení problému s izolovaným pěšcem D5. Černý je v podstatě ochoten vyměnit D4 za E5 a bílí se tomu snaží nějak uniknout. Ale ono se to pravděpodobně nepodaří tak, jak bych chtěl. Rozhodně třeba teďka po král A2, což se stalo, by pravděpodobně, kdyby černý zahrál kuň C5, dalším dáma E6, tak by pravděpodobně vyhrál výrazně rychleji, i když ještě není definitivně samozřejmě rozhodnutá, musí se ještě něco spočítat, ale černý zvolil jednoduché dáma bere F6 a po dáma D2 dokonce šel přímo po hlavě do koncovky, to já bych se zase až takhle neřítil a chtěl bych spíš věřet D8, ale on nechce měnit, nechce ztratit ani A6, takže šel do věžovky s pěšcem více a věřil tomu, že technicky tuhle tu koncovku zvládne. Myslím, že mimo jiné, protože ten Dan už zase jako tady těžce válčil časem, protože ten otřes z té hrubky ho pár minut nebo spíše vteřin stál, takže se partii ve věžovce hrálo ještě chvíli. Tady myslím si, že když si bílej nechá ještě chvíli všechny věže, tak ty problémy černýho s tou realizací budou trošku větší. Po věž D7, tady nějak má asi ten bílej přeci jenom trošku málo. Vyhrává zřejmě věž C4 v této pozici s tím, že prostě bílý si sice veme dámské křídlo, ale černý se bere za to královské a poběží tím na pionu a pravděpodobně trošku efektivněji. Černý zahrál B5, což teda taky není špatně. Bílý zkusil A5, zredukovat trošičku pěšce a zase to vede teda k takové koncovce, která vypadá dost beznadějně, protože zastavovat pěšce H6, to je teda chuť. Možná trošičku nějaké šance by teď mohlo dát A4 s tím, že se teda aspoň udělá i na dámském křídle nějaký volný pěšec. Ale hrálo se věž D6 a to už nebudu nějak komentovat. To prostě to se vyhrává samo tohleto. Tady není co řešit. Ještě nechal vnímat. Nechal se to ještě postavit dámu a kapituloval. 11. Blicka. Bílý figury Robert Cvek. To zase vememe hákem, to byl spíš odpočinek už. Daniel to myslím hodně potřeboval. Hrála se anglická, takové relativně
divné verzi. Vzniká pozice s izolovaným pěšcem, ale Robert z nějakého důvodu netlačil na pilu, tady asi zřejmě jako nejnadějnější postup je kůň B5, jezdec BD4, ale to samozřejmě ještě neznamená jako zvláštní, no vůbec je dva kůň D4, sobosom, kůň BD6, G3, ale to taky není zrovna moc. V této fázi už tato pozice tady dokonce, kdyby černý měl možná ještě vůli bojovat, tak možná tak kůň C4 mohl bílému trošičku hlavu víc zamotat, ale chápu, že se černý snaží jako hrát trošku solidněji, no a teďka už Robert zebral věž a nabídl remis. Už toho vyhrá ten den zřejmě dost. Poslední partie dnešního dne byla zase blická a hrálo se. Daniel měl bílé figury a hrála se za 100 let ta hrozná varianta. Tentokrát ve verzi opravdu dávné, kterou zaváděl mistr Pole. A do moderního světa ji přivesl Artur Jusupov s tím tahem kůň E5. Ten plán toho bílého je postaven na tom, že se prostě zahraje F4 a že se půjde po králi. Je to strategie relativně jednoduchá, ale vzhledem k tomu, že to ve své době bylo trošku jako nové a nebylo to analyzováno, jak to přinášel úspěchy. Kůň E4 je rozhodně jedna z možných docela uspokojivých reakcí. Věž F3 chápu, to je v duchu toho systému. F5, kůň bere D7, dáma bere D7, celkem taky vypadá rozumně. Ale co se mi nelíbí, je následující výměna na E4. Tady bych pochopil spíš teda tak věž H3, i když si už nejsem jistý, že bílí útočí na královským křídle, ale možná tady ještě nějaká šance je přeci jenom. Dáma H5 může být někdy hrozba, takže černý se musí nějak oslabit a pokud se oslabí nevhodně, tak furt je tady ve hře ta diagonála A1, A8 a možná by z toho nějaký útok třeba i s použitím ta UG4 být mohl, ale bílý zvolil střelec BE4, to je ošklivý, tak mně se to fakt se mi to velice nelíbí. DBE4 a teď má ten bílej trošku problém, protože i když tu věž dá dozadu, tak prostě s polem D4 bude problém a když ji nechá na královském křídle, tak ona se potom nějak dost obtížně zapoje do hry jinde. A na tom královském křídle zastav věž asi už nemá nějak moc velkou oporu v nějakých útočných tendencích, protože černý má tlak na to D4 dost silný. A ještě ke všemu si Daniel vybral horší pole, má jít asi na H3, on vzal na G3, což se za chviličku ukáže jako klíčový omyl. Sf6 to nepřekvapí, Fc4 moc lepších tahů tady asi ten bílej nemá. Ješá D8, tlak na D4 roste. Teď zahrajete C3, no tak může přijít třeba střelec A6, to vypadá jako definitivní strategický debakl toho bílýho. Tak se stalo kůň E5, no ale to taky není zrovna ideální moment. Bílý musí vzít FB4, CD4, CD4 a pochopně. Teď za tím přichází trest za tu věž na G3, přišlo F4. Vzít se to nedá, musel vyhrát si a přišlo F3. Na šachovnici jsou sice různobarevní střelci, ale ta pozice toho bílého je téměř katastrofální. Mimo jiné hrozí F2, A6 nebo něco v tomto smyslu. Znamená i o tohle to se musíte starat. Asi ještě relativně nejsnesitelnější způsob obrany je A4, F2, králek 1, A6, C4. Ale rozhodně tomu bílému taky nezávidím tuhle pozici. Bílý to zahrá GBRF3, to je, jako kdyby ještě chtěl udělat tomu střelci na B7 větší radost. Zablokoval teda pěšce v králem, nejenže ta šachovnice je v této pozici trošičku veliká. Černý si pokryl teda pole H7 takovým jednoduchým způsobem.
způsobem, tak Bílí simuluje aspoň nějakou snahu o útočení. Tady teda není dobrý věž E5, bere G6, to samozřejmě černý vidí. A volí jednoduchý způsob války, zahrává G5. No a už ani nevím, koliká ta hrubka přišla ze strany Bílého. Teď mu je potřeba zahrát G3 a snažit se nějak přežít, což rozhodně těžký bude dost, ale jako furt ještě se hraje. Když to v partii se stalo věž GH4, no a po věž G2, králev 1, si můžete vybrat. Černý zahrál dáma G5, může zahrát i dáma A3, ona oba dva tahy vypadají, že bude brzo mat. No a věž G3, dáma bere A4, je to symbolický konec katastrofálního dne. Další výhra Roberta Cveka a na sobotu určitě bude Daniel vzpomínat s velmi špatnými reminiscencemi, ale opravdu tento den ho teda potkal v mimořádně špatné formě. To se nedá nic dělat, tak jako hrál příliš pomalu a potom tam vyrobil příliš mnoho taktických chyb. No zítra se zase hraje vážná partie v 10 a pak se pokračuje, myslím, že zase 4 blickama. Momentální stav je takový, že v normálních partiích vede Robert 1,5 půl, v partiích v rapid tempu vede Robert 4,2 a v blickách vede Robert 7,5, 4,5, ta převaha začíná být děsivá, tak je otázka, jak se podaří Danielovi ještě ten nepříliš teďka žádoucí vývoj po dnešku ještě aspoň trošičku zpříjemnit a třeba i někde něčem srovnat. Já se s vámi loučím, přeju vám hezkou neděli a zase nashledanou.